Toto video nám přiblíží složení a funkci hydraulického obvodu. Hydraulické mechanismy jsou zařízení využívající kapaliny a jiné látky v tekutém stavu k přenosu energie a informací mezi hnacím a hnaným členem. Funkce hydrostatických mechanismů je založena na poznatku rovnoměrného šíření tlaku v kapalinách, takzvaný Pascalův zákon. K přenosu výkonu využívají tyto mechanismy tlakovou energii kapaliny. Použití hydrostatických mechanismů je velmi rozšířeno ve všech odvětvích hospodářství, u zemních strojů, kde hydrostatické mechanismy ovládají pohony výložníků, lopat, nakladačů, radlic, dále pak u hydraulických výtahů pro zvedání a spouštění ramen jeřábu nebo pro posilovače řízení těžkých vozidel. Stavba hydrostatických obvodů je založena na těchto výhodách. Možnost přenosu na vzdálená a špatně přístupná místa, dále malé rozměry výkonových členů při značných silových převodech, jednoduché řízení parametrů a změna směru pohybu možná za chodu v jakémkoliv místě dráhy. K nevýhodám ovšem patří náročnost na dodržení rozměrové a geometrické přesnosti jednotlivých celků, citlivost na nečistoty, teplotu a obsah plynu v kapalině, a pak jsou to ztráty prouděním kapaliny a unikáním oleje. Hydraulický obvod může být uzavřený, kdy daný objem kapaliny obíhá v uzavřeném okruhu a zpravidla se nevrací do nádrže, nebo takový, který máme na videu, tedy hydraulický obvod otevřený. Charakteristickými prvky těchto obvodů jsou hydraulické generátory, kterým se také říká čerpadla, dále hydraulické motory, škrtící ventily, přepouštěcí ventily, pojistné a redukční ventily, rozvaděče, filtry, akumulátory a potrubí. V hydraulické jednotce se vytváří tlak a objemový proud hydrogenerátorem. Mechanická energie se přeměňuje na energii tlakovou. Při vysokém tlaku se otevře pojistný tlakový ventil a nechá se odtéct přebytečné množství kapaliny zpět do nádrže. Vytvořený objemový proud je ovlivňován rozvaděčem. Rozvaděče tak řídí směr pohybu válce hydromotoru nebo směr otáčení hydraulického rotačního motoru. Síla hydraulického válce je dána tlakovým ventilem. Čím větší je tlak, tím vyšší je také síla válce. Průtokovým ventilem se mění proud. V nejjednodušším případě se používají škrtící ventily. Proudem se mění rychlost pohonu. Uzavírací ventily se starají o to, aby mohl objemový proud proudit jen v jednom směru. Působením škrcení se tak může ovlivnit jen jeden směr protékání. V hydromotoru se nakonec tlaková energie opět promění zpět na energii mechanickou. Systémy s otevřeným hydraulickým obvodem jsou konstrukčně jednoduché, energeticky však nevýhodné, poněvadž část dodávané kapaliny odtéká pojistným ventilem bez užitku. V zařízeních s několika hydraulickými obvody mohou obvody pracovat v otevřeném nebo uzavřeném cyklu v různé kombinaci. Jednoduchá hydraulická zařízení mají obvykle jeden hydraulický obvod, složitější pak dva nebo několik. Teď se podíváme na jednotlivé části obvodu a začneme u hydrogenerátorů, jejíž stavbou se podrobněji seznámíme na zvláštním videu. Hydrogenerátor převádí mechanickou energii, tedy kroutící moment a otáčky, na energii hydraulickou, průtok a tlak. Pro volbu typu čerpadla jsou rozhodující faktory pracovní tlak, přípustný rozsah otáček, dále pak pracovní kapalina, minimální a maximální pracovní teplota a viskozita kapaliny. Na obrázku máme zubový hydrogenerátor s vnějším ozubením. Provádí se i s ozubením vnitřním. Tyto hydrogenerátory jsou ve velké míře využívány. Za nízkou pořizovací cenu zařídí relativně vysoký tlak při nízké váze. Jsou vhodné pro vysoký rozsah otáček a široký rozsah viskozity.
Hydrogenerátor šroubový se vyznačuje nízkou hlučností a sestává ze skříně a dvou nebo tří šroubů. V prostoru mezi šroubovicí a skříní se během otáčení unáší kapalina od sacího otvoru k výtlaku. Tímto čerpadlem je zaručený kontinuální průtok, takže provoz je velmi klidný. Další hydrogenerátor, který vidíme, je hydrogenerátor lamelový, který se vyrábí ve dvou základních provedeních, a to s nekruhovým statorem, kterému se říká nevyvážený, ten máme na videu, a s kruhovým statorem, kterému se říká vyvážený. Hydrogenerátor pístový axiální se šikmou deskou má obdobné řešení jako předchozí, jen s tím rozdílem, že rotor je nasunutý na drážkách hnacího řídele, který rotuje společně s ním. Tyto hydrogenerátory mohou pracovat i jako hydromotory. Další hydrogenerátor, velice používaný, je hydrogenerátor pístový, axiální, s nakloněným blokem. Během otáčení hnacího řídele je přes písty přenášen pohyb na rotor. Během otáčení se písty pohybují ve vývrtech provedených v rotoru. Zdvih pístů závisí na odklonění osy hnacího řídele od osy rotoru. Další částí obvodu je hydromotor. Je to hydrostatický převodník, který je určený k převodu energie ze sloupce kapaliny na pevné části. Hydromotory s přímočarým pohybem, označované též jako hydraulické válce, jsou důležitou součástí tekutinových mechanismů. Zprostředkovávají předání tlakové energie mezi sloupcem kapaliny a pístem. Přímočaré motory mohou být jednočinné nebo dvoučinné. U jednočinných způsobů je zdvih tlaková kapalina, kdežto zpětný vratný pohyb je vykonáván vnějším zatížením, někdy také pružinou. U dvoučinných motorů jsou pohyby v obou směrech ovládány tlakovou kapalinou. Podle konstrukce je rozdělujeme na přímočaré motory s jednostranou a oboustranou písnicí, které vidíme na videu. Poslední částí tekutinových mechanismů jsou řídící prvky. Při přenosu energie v tekutinových mechanismech je nutno realizovat operace umožňující řízení výstupních parametrů hydraulického obvodu podle požadavků daných technologickým procesem. Mezi základní operace řízení patří hrazení průtoku, řízení průtoku a řízení tlaku. Prvky pro řízení tlaku se používají v nejrůznějších aplikacích, zpravidla se nazývají ventily a svým uspořádáním představují uzavřené regulační soustavy. Úroveň tlaku se řídí změnou hydraulického obvodu tak, aby ventil, který je zařazený paralelně ke zdroji průtoku, řídil tlak zdroje tlaku. Tlakové ventily se podle provedení dělí na jednostupňové nebo dvoustupňové a podle funkce na ventily přepouštěcí, pojistné anebo redukční. Prvky pro hrazení průtoku jsou nedílnou součástí rozvětvených hydraulických obvodů, kde plní při přenosu rozdílné funkce. Mezi ně patří především hydraulické rozvaděče, což jsou prvky, které jsou určeny k rozvádění a hrazení průtoku. Používají se pro řízení smyslu pohybu hydraulických motorů, pro stupňové řízení rychlosti, připojení a odpojování hydraulických generátorů. Dělí se do skupiny podle různých hledisek, podle tvaru prvků řídícího rozvádění kapaliny, podle pohybu řídícího prvku, podle počtu cest, poloh a způsobu ovládání.